Ahoj, a zdravím pod všechny, tady Anet. V posledním videu jsem začala uh, probírat téma vlastně trhu práce a nezaměstnanosti, a dneska budu určitě pokračovat. A zase než začnu, tak vás poprosím o like. Napište mu dolů pod video nějaký komentář a taky klikněte na tlačítko odebírat. <kým> tak a můžeme jít na to. A v posledním videu jsem vlastně um, nastínila. Uh, takzvanou dobrovolnou nezaměstnanost a klasický teda model té nezaměstnanosti. A dneska bych se chtěla podívat na dynamický model a vlastně na tu přirozenou míru nezaměstnanosti. A to znamená, že vlastně ta nezaměstnanost proto souvisí s dynamickými změnami, které probíhají na trhu práce a proto se nám vyskytuje určitá teda míra té přirozené, nebo teda přirozená míra té nezaměstnanosti. A ukážeme si vlastně hnedka ten uh, dynamický model uh, trhu práce. Tak, jo, můžete vidět tady. A to vlastně znamená, že uh, jsou tam základní vztahy mezi třemi skupinami obyvatel na trhu práce. A to máme vlastně, můžete vidět, že jsou tam uh, osoby ekonomicky aktivní, potom jsou osoby ekonomicky neaktivní a osoby vlastně um, nezaměstnané. A jde o to, že vlastně mezi těmito třemi skupinami my se pohybujeme. Buď to jsme oso, osoby ekonomicky, teda neaktivní, buď to, když už, už jsme v důchodu, a nebo jsme vlastně studenti, nebo děti chodíme do školy, a nebo třeba ženy na mateřské dovolené. Potom osoby nezaměstnané jsou ty osoby vlastně, které se aktivně ucházejí o zaměstnání a jsou vedené vlastně v evidenci úřadu práce když to jsou osoby vlastně nezaměstnané, které odešly ze zaměstnání nebo byly vyhozeni a aktivně si hledají tu práci. A potom jsou ek osoby ekonomicky aktivní a nebo osoby zaměstnané ještě teda, to jsou teda ty, co zaměstnání mají. A osoby ekonomicky aktivní, vlastně máme ekonomicky aktivní obyvatelstvo. A tam se ředí vlastně všichni od 15 let, Myslím si, že od 15 je to a potom do nějakého toho důchodového věku zhruba těch 65 let, teda současně, kdy vlastně my jsme jako ekonomicky aktivní. Buď to chodíme jako mladí studenti na brigádu, anebo potom máme zaměstnání, nebo po případě sami podnikáme. Máme živnost a tak dále. A vlastně buď to jsme teda zaměstnaní potom, nebo nezaměstnaní, nebo jsme studenti, nebo děti, a nebo potom jsme uh, důchodci. Takže uh, to je vlastně uh, ten dynamický uh, takzvaný model. Potom máme tu přirozenou teda míru nezaměstnanosti a uh, jde o to, uh, že uh, ta nezaměstnanost vlastně máme tam uh, různé druhy. A to, Buď to frikční nebo strukturální, pak máme vlastně ještě v rámci frikční, teda sezóní, a potom cyklickou nezaměstnanost. A to znamená, že vlastně frikční, frikční nezaměstnanost je ta nezaměstnanost, kdy vlastně lidé odcházejí z původního zaměstnání a určitou dobu jim teda trvá, než si to zaměstnání najdou nové. A uh, jde o to, že frikční, nebo se také říká vyhledávací nezaměstnanost, je důsledek toho, že teda uh, lidé opouští ta svá zaměstnání a hledají nová a uh, například uh, nemůžou najít třeba, že uh, nemají takovou kvalifikaci. Jo, Tam uh, jde o to, že vlastně ten reálný svět... Uh, Vypadá trošičku jinak než ty modely, protože samozřejmě každý člověk jako nemůže dělat každou práci. že? Není nikdo kvalifikovaný, prostě nemůže uh, nikdo dělat, někdo teda, uh, kdo nemá vzdělání, nemůže dělat lékaře a tak dále, takže o to tam vlastně jde. A uh, ta fri v té případě friční zaměstnanosti se počet volných míst a počet osob, které hledají práci, schoduje. Dále tam máme teda sezonní nezaměstnanost ještě v rámci té frikční, což se týká například stavebnictví nebo zemědělství, kdy přes léto je více práce, potom v zimě většinou není, ale tady bych chtěla říct ještě to, že to souvisí i právě v současné době třeba s inflací, kdy vlastně to stavebnictví, když je třeba zima, tak pořád jako Je intenzivní, protože vlastně lidé čekají zvýšení té cenové hladiny ještě v budoucnu, takže záleží to na více faktorech. Dále máme teda potom tu strukturální zaměstnanost. Tam se také shoduje celkový počet volných míst a celkový počet osob, které tu práci hledají. Ale neexistuje schoda v kvalifikaci osob, které vlastně tu práci hledají. A jde o to, že ta strukturální je v podobě um, třeba uh, regionu, nebo uh, když třeba někdo jako musí dojíždět za prací, nebo nemůže se jako přestěhovat za tou práci, Třeba má tu kvalifikaci na to, aby pracoval, uh, ale ta práce není zrovna v tom jeho regionu, takže tam, tam jde potom o to. A vlastně ta e, specifický důvodem strukturální nezaměstnanosti je například mzdová rigidita, neboli e, také mzdová nepružnost, se tomu říká. E, což znamená, že vlastně ta rovnováha na trhu by se měla, by měla být tak, že když je vlastně převaha té nabídky na straně teda těch pracovníků, ale poptávka je nižší, protože nejsou, není tolik pracovních míst, tak by automaticky se nějako snížit tam, tam z sazba. Ale jelikož jsou ty mzdové vlastně ty rigidity, tak se tomu tak neděje a proto je tam potom vlastně třeba právě vyšší ta nezaměstnanost, protože není, je větší poptávka, teda Vyšší nabídka té práce než právě poptávka po ní. A potom máme ještě cyklickou nezaměstnanost, kdy vlastně ta skutečná míra nezaměstnanosti osciluje vlastně kolem té přirozené míry nezaměstnanosti. A jde o to, že vlastně je spojena s krátkodobými ekonomickými fluktuacemi, kdy vlastně na, trh na trzích zboží a služeb dochází ke kolisání rovnovážného objemu produkce a cen. A vlastně jde o to, že odráží situaci, kdy je celkově teda na trhu méně volných míst právě než zájemců o práci. A pokud je ta nabídka vyšší než ta poptávka, jak jsem před chvilkou říkala, tak se považuje vlastně tahle nezaměstnanost za nedobrovolnou. Takže v minulém videu jsem říkala, že máme dobrovolnou a tady v tom případě je to nedobrovolná, kdy vlastně my jsme uchazeč vlastně o práci, my, my si ji aktivně hledáme, ale bohužel ji nemůžeme najít, protože prostě uh, ta poptávka není taková, není tolik pracovních míst jako právě uh, nás těch nezaměstnaných. Tak a teď bych ještě ukázala, vlastně tady můžete vidět graf, vlastně je to z Českostatistického úřadu a můžete vidět vlastně rok 2020, třetí, čtvrté, čtvrté čtvrtletí a potom první, druhé, třetí roku 2021 a ta míra nezaměstnanosti činila vlastně 2,93%, 3,43% a teď dokonce. Uh, vlastně pouze 2,7, jsou to teda předběžná data, ale vidíme, že pod těmi třemi nebo okolo těch 3% se ta nezaměstnanost vlastně pohybuje v Náci České republiky, což je hodně jako nízké číslo, jo, ta nezaměstnanost se pohybuje nebo jako taková normální míra je uh, do 10% se uvádí. A samozřejmě tam jsou ty regionální rozdíly, takže to, to můžete vidět tady. To je vlastně graf, je to z roku 2016, eh, což je teda pár let už naspátek, ale eh, je to zhruba eh, stejného, ono se to jako moc nemění, ale tohle je vlastně z ministerstva vlastně práce a sociálních věcí. A tady můžete vidět, že eh, samozřejmě nejnižší nezaměstnanost je eh, v Praze, jakožto eh, v regionu, a dále také středočeský kraj, a můžete vidět celkově ty Čechy, jeho český, plzeňský, pardubický, královéhradecký, i ta Vysočina nebývá taková nezaměstnanost, ale potom můžeme vidět vlastně Moravu, třeba jihomoravský moravský kraj, kde byla 7,1 a potom vždycky ty nejhorší nebo nejvyšší míra nezaměstnanosti je v regionech, v ústeckém regionu vlastně, jak jsou Sudety a potom vlastně Moravsko, v Moravsko kraji, takže jak je Ostrava, tak zase u, u, u toho Polska tam. E, takže e, vlastně e, zhruba je to tak, že e, ta nezaměstnanost samozřejmě taky souvisí e, s většími městy, ale můžete vidět vlastně, že takhle e, u těch hraničních oblastí teda e, tam je vyšší e, většinou ta nezaměstnanost, ale opravdu e, máme hodně nízkou a jednu z nejnižších v Evropské unii a řekla bych, že i některá léta určitě byla jednoznačně nejnižší v Evropské unii a myslím si, že je to velice dobrý ukazatel toho, že vlastně lidé tady mají práci, mají kde pracovat, chtějí pracovat a takže kdo vlastně se uchází o tu práci, tak si tu práci poměrně rychle nachází. Tak, k tomuto videu to bude vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost a příštím bude ještě pokračovat, takže se máte určitě na co těšit. Takže mám moc krát děkuji a mějte se zatím krásně. Tak čau!